malý vlk Alvin. Rodina Prouzova se stala jeho kmotrem. Křestní list předáváme. Doma si hodíte na místo zvláštní a pokaždé, když půjdete do dvorce, tak se u malého Alvina zastavte. Máme dalšího kmotra, poprosili bychom pana Stanislava Candru. Pan Standa Candra s mladým katapultem přichází. Tak jaké jméno jste vybrali vy? Andy. Malý vlk se bude jmenovat Andy. Rodina Candrova se stala kmotrem malého vlčáka, malého vlka. Bude se jmenovat Andy, až půjdete okolo příště, zastavte se Andy ho pozdravit. Dostáváte i vy. Podívejte se, kdyby byly dvě ty vlčata, tak je to málo, že jo? Už bychom to měli za sebou. Ještě, že jich mají šest tady. Teda pět vlčáků a jednu vlčici. My máme ale další křestní list pro dalšího vlčáka, protože vlčici jsme křtěli, ta už jméno má, jmenuje se Aki, mají na starosti Hunaj Fischer, ale pojďme představit dalšího, respektive další, kteří se stanou kmotrem toho dalšího vlčátka. A to bude? Michála Bandíková. Ještě Michála Bandíková, která tady postává a čeká na správnou chvíli. Dobrý den. Jaké vy jste vybrali jméno pro malého vlka? Alfred. Alfred. Tak. Tato dáma vybrala jméno Alfred pro malého vlčáčka, který tady v Rybolce také stále bude, tak se na něj jezdíte dívat. A ještě tu máme jedno, ale jsem rád, že u toho můžu být, protože jsem si vymínil, že bych jednoho vlčáčka chtěl taky jako za Rock Radio pokřtít, aby i Rock Radio v tom mělo prsty. Ne, že bychom byli u toho, když se to připravovalo, ale teď, když by se to všechno povedlo a jeden vlčáček by pro Rock Radio byl, tak bychom si ho také jako pokřtili. My jsme mu vybrali jméno společně s kolegou s Martinem, který se stará o zvuk, to já vím, ale my jsme mu nazvali jméno Abraham, psáno krátce, Abraham, je to taky od A, a myslím si, že k Rock Radio se Abraham to jméno hodí úplně perfektně, tak mu samozřejmě taky držíme palce, ať se má dobře. No a budeme samozřejmě jezdit a dívat se na něj a krmit a dělat mu dobře. Můžu slíbit, že to bude u nás v Rock Radio také vystaveno. Já bych ještě chtěla říct, byste si možná mysleli, že ty vlčata budeme vyndávat ven a křtít je tady, že budete mít možnost si je vzít do ruky. Ono to z bezpečnostních důvodů opravdu nejde. Matka i otec, i tetička se pečlivě starají a své děti nám určitě nepůjčují. Takže dopadlo by to špatně, asi byste skončili někde na šití, což bychom neradi způsobili. Takže měli jste ale určitě možnost ta vlčata vidět, pozorovat. Oni se dneska opravdu přestěhovali z té spodní boudy sem nahoru, jako kdyby tušili, že opravdu proběhne tenhle ten jejich křest. Takže během dne jste si určitě mohli dobře prohlédnout a dneska se vám opravdu ukázali ze všech stran. A přijďte se na ně podívat i v budoucnu. Děkujeme. My děkujeme a já ještě využiju, tady s námi je Viktor Androš. Viktore, to je možná nějaká všedečná otázka. Když se narodí takových tolik malých pejsků, ten výběh nějaký je, jak to funguje? Nemyslím s tím.